Od roku 1977 jsme začali pořádat prázdninové letní tábory, takzvané chaloupky pro děvčata. Bylo to vždycky tak asi 12 až 14 děvčat ve věku od 10 do 15 let. Bylo to všechno dělané vlastně v tajnosti, protože v tu dobu církev byla velice sledována, a zvláště, aby nějak nepracovala s mládeží. Za tu dobu až do roku 1989 takhle prožilo ty chaloupky zhruba 600 děvčat. Také jsem zažila sledování od STB, asi třikrát jsem byla na výslechu, kde se snažili ze mě dostat, s kým se stýkám, jaké mám kontakty. Nebylo to nic příjemného, ale přesto mě to neodradilo, protože jsem viděla velký smysl v tom pomáhat mladým a upevnit se v základních morálních hodnotách, aby z nich mohli vyrůst dobří lidé. Dagmar Větrovská se narodila 21. února 1957 v Mariánských Lázních do křesťanské rodiny. Od třetí třídy chodila na náboženství a několik let zpívala v dětském kostelním sboru. Lásku k přírodě získala ve skautském oddílu. Po vpádu vojsk Varšavské smlouvy si naplno uvědomila tíhu situace v Československu, když na základní škole někteří učitelé nejprve invazi tvrdě odsuzovali a poté se jejich názory diametrálně změnily. Během studia na gymnáziu měla Dagmar Větrovská možnost v rámci různých křesťanských setkání poznávat salesiánské dílo a pedagogiku Jana Boska, tedy výchovu mládeže zaměřenou na překonávání nástrah dospívání, uvědomění si křesťanských hodnot tak, aby se v dospělosti stali zodpovědnými a charakterními lidmi. V těchto intencích pak začala v době normalizace organizovat tajné salesiánské prázdninové tábory pro dívky, takzvané chaloupky. Po absolvování gymnázia a studiu v Brně pracovala v oční optice v Plzni. Po sametové revoluci pak organizovala v rámci diecéze větší tábory a byla u počátku salesiánského střediska v Plzni Lobzích. V roce 1993 se přestěhovala do Sušice, kde se zapojila do činnosti místní farnosti. A od roku 2008 byla 10 let předsedkyní pobočky České křesťanské akademie. V současné době se věnuje biblickým tancům, osvětě týkající se životního prostředí a omezení přebujelého konzumu. Začala se také více zapojovat do projevů nesouhlasu s některými postoji našich politiků.